Okay, we're recording. State of origin? Okay, yesterday you told us you traveled, and I quote, thousands of light years to get here. Yes. Tell us the truth. I was awarded for another week. It is truth. I thought about it. So I take it aliens took over our future, right? No. So you're human. Okay, so you evolved from us. Yes. So what are you doing here now? I'm sorry. That's what I just described. How? Okay, so how about we concentrate on your time? Try me. Wait, so you know the meaning of life? What's the difference? Something that is explored. Time is an objective world. So you know how the universe is created? Yes. So you think God? We have a vast consciousness. The natural world and the universe. Okay, illuminate us. What happens when we die? Death is a human concept. It does not exist. You will experience, or have experienced, a full extent of survived life. Our consciousness is a sign of separated by the temporal death. Okay, so let me get us straight. There's no death, and we all experience each other's lives, right? Essence. Yes. Okay, so how was the universe created, and why is it so perfectly made for us? Moving on. Okay, so why do we destroy ourselves with nuclear war? Can you be more specific, please? Okay, one last thing. What about morality? What are you basing your morality on? I see. Okay, that's it. Thank you. Dámy a pánové, tato dokumentace, pokud to chápu správně, tak je pravdivá. Bruzdal jsem po internetu, respektive na YouTube, jsem narazil na tyto konspirační videonahrávky z roku 64. A zarazilo mě to, protože tyto videa měly neskutečnou sledovanost, doslova miliony shlédnutí. A tak jsem si řekl, že tohle sakra stojí za zmínku.
No ne, asi si říkáte, co to je modrá kniha. Něco jsem si o tom našel a měl by to být jakýsi projekt, který se věnuje výzkumu UFO. A výzkumu mimozemštěnu samozřejmě. Do projektu se zahrnuje dokonce i Česká republika a v podstatě celý svět. Projekt Modrá kniha zahrnuje získávání hlášení a vyšetřování UFO, konzultace s odborníky, informování široké veřejnosti o fenoménu UFO, analýza a překlady materiálů z odtajněných archivů, to znamená i tyto výslechy mimozemštěnů. Pravděpodobně video jako takové bude uměle vytvořeno, ale jeho obsah bude skutečný, teda aspoň podle mě. Podle mě přinejmenším inspirováno rozhovorem se skutečným mimozemštěnem. Dogma. V širším smyslu znamená dogma jakékoliv tvrzení, o němž nelze pochybovat. Zejména kritizovat důležité ideje či rozhodnutí zneužívají různé politické, společenské nebo i církevní a vědecké autority. Rané podoby dogmatu lze nalézt již v Novém zákoně. Těmito prvotními vyznáváními víry dogmaty jsou tedy například tvrzení: Ježíš je pán, Bůh vzkřísil Ježíše z mrtvých, Ježíš přišel v těle. A to mě vede k myšlence, jak ten mimozemšťan tvrdil, cituji: to my jsme v minulosti vyvinuli potřebu pro víru, potřebu víry v Boha a dalších mýtů. Vždycky jsem byl zastáncem myšlenky, že bozy, které známe od pradávna všech národů, nebyly skutečně bozy, ale mimozemšťané s vyspělou technikou. A lidi, jak tu techniku neznali, tak tyto bytosti prostě začaly uznávat jako své bohy. Takže mi celkem i dává smysl všechno to, co říkal ten mimozemšťan, a včetně té záležitosti nukleární války, čili vlastně konce světa. Co si o tom myslíte vy? Napište nám do komentáře, video sdílejte, zanechte odběr, like a mějte se fantasticky. Čau, čau.